Čau, zdraví tě DJ Luckyboy. Určitě jsi všiml, že vyšlo nové Ačko od Mercedesu a s klukama z Visualcru jsme se rozhodli a dohodli, že pro vás natočíme videjko ve spolupráci s Mercedes Ostrava, který nám půjčil Ačko, už tam na nás čeká. A nebudem točit žádné speciální video o tom, jaké to má prostě údaje a tak. Uděláme prostě krátké video o tom, jak to vnímáš na první pohled to auto. Ať vidíš ty změny a ty vychytávky, které to má. Tak jdem na to. Tak jdem to projet. Jak jste mohli vidět, tak v exteriéru proběhlo spousta změn. To auto vypadá víc naštvaně, je takové dost víc futuristické. Ale úplně nejzásadnější změny proběhly v interiéru. Protože ti, co mě sledují na sociálních sítích, tak ví, že jsem měl Ačko 180, tu starší generaci. A tahle nová se s tím absolutně nedá srovnat. Je to úplně asi tak o 100 levelů jinde. U toho Ačka, co jsem měl předtím, tak vypadal hrozně maličký. A tady se to díky tomu středovému panelu natáhlo a to auto vypadá opticky mnohem prostornější. A co je úplně ta největší vychytávka, je panel přes celé auto, přes celou palubovku. Takže nejsou tu žádné budíky, je to všecko prostě udělané na těch dvou LCDčkách. Navíc to LCDčko je dotykové. Můžeš ho ovládat tady tím touchpadem a je tady skvělá vychytávka, kterou si ukážem za chvilku. V tom interiéru je tolik novinek, že ani nevím, čím mám začít, ale asi se vrhneme úplně jako první na volant, který má mnohem hezčí tvar, takový sportovnější bych řekl. A co je dost podstatné, to LCDčko je rozdělené na dvě části a ty si můžeš na volantu ovládat každou stranu toho LCDčka. Je tady samozřejmě tempomat, ovládání jakoby limit rychlosti, na druhé straně máš handsfree zesilování rádia a nad tím máš dvě plochy a každou tou plochou si ovládáš jednu část. To znamená, že levou stranu si ovládáš levou část těch budíků, je to dotykové jak touchpad, jak na notebooku. Pravou stranou si ovládáš zase druhou stranu. To je té palubovky. Což je úplně šílené, že to vůbec dali do Ačka, což je ve podstatě jakoby startovací model nebo ten základní model Mercedesu. A už to je v takovém autě. A je to prostě úplně mega future. Fakt je to super. Další věc, o které bych vám chtěl říct, je kastlík, který je dost podobný jako v modelu C, kterým teďka jezdím. Vypadá dost podobně, akorát je trošku menší. Jediná nevýhoda, která se mi moc nelíbí, je to, že nenajdeš tady klasické USBčko, které zatím je nejvíc v kurzu, ale chápu, že Mercedes už myslí dopředu, ale možná tam mohli dát oba dva, no. Potom je tady obrovský touchpad, na kterém si taky můžeš ovládat vlastně část té palubovky. Funguje to hrozně moc citlivě, je to jak dotykové, tak to můžeš mačkat a volit si tím. Vrací se tam potom zpátky do menu a různě v tom cestuješ. Je tady samozřejmě přepínání režimu jízdy. Tenhle model má tři varianty, vlastně čtyři. Je tam Eco, to znamená, že jezdíš co nejvíc na spotřebu, Comfort, sportovní varianta a potom Individual, který si můžeš nastavit podle sebe, tak jak ti to vyhovuje. Potom tady máme parkovací kamery. Máš tam vlastně dvě varianty plus třetí, která ti snímá okolí auta. Je tady vlastně volba telefonu, rádio, navigace a zesilování rádia, které je takhle pohodlně pěkně na prst. Takže můžeš zesilat rádio buď to tady, nebo na volantu. Další skvělou novinkou je, že Mercedes všechno ovládání, co se týká klimatizace, ofuku, výstražných světel a synchronizace klimatizace, nastavování teploty, dá všechno do jednoho takového decentního panelu. Takže to vypadá zase úplně jednoduše, já tom rád, když jsou věci jednoduché. A zmizel odsaď legendární číselník, který býval ve většině modelů Mercedesu. Což taky cením, protože to fakt zjednodušilo ten interiér hrozně moc. Jo, tady máme třeba nastavení auta. Jsou tady různé systémy, asistenty, můžeš si je tady nastavovat. Nastavení toho vozidla, jak jsem říkal, ten jeden vlastní mod, svícení. Docela mi to připomíná iPhone systém, tady jsou styly zobrazení, ovládací prvky. Hodně mě baví tohle. Si můžeš přepnout celý vzhled těch budíků, to je prostě super.
Teď se dívám, že tady v této variantě jsou jenom dvě a když si to nastavíš na volantu, tak jsou tam tři, je tam ještě tuším, že čistý design nebo něco takového. Potom tu máme aplikace, tam je tato mobilní aplikace, můžeš si tady nastavit, máš hlad, klikneš si a načte ti to nejbližší restaurace i s hodnocením. Takže vidíš hodnocení, můžeš tam rovnou zavolat, můžeš se podívat na webovky, za mě úplně super. Potom jsou tady kavárny, hotely, různé služby a samozřejmě internetový prohlížeč. Info o vozidle, media Bluetooth, to je klasické propojení s telefonem, rádio, navigace. Tak to jsou nějak zhruba informace k tomu pravému panelu na první pohled. Jo? Nic jsem si o tom nenačítal, prostě jsem sedl do auta, jenom jsem si ho lehce prošel. A na první dojem vám chci prostě říct, co si o tom autě myslím. Pojďme se podívat na tu levou stranu, kde jsou ty budíky. Jak jsem říkal, tady je zase asistenty, telefon, navigace, jízda. Jo, a ty si vlastně teďka můžeš rolovat ještě tím středním displejem, plus si můžeš přejet na pravý displej a v něm si můžeš rolovat zase další věci. Je to hrozně vychytané, hrozně moc. Ten touchpad funguje fakt skvěle. Já bych furt jenom tady touchpadoval a ani nejezdil. Jo, vidíš, tady si můžeš zapnout dokonce navigaci, takže vidíš přímo prostě vedle budíku rychlosti, vidíš navigaci. A tady je dokonce vzdálenost od vozidla. Uživatel Eco, to ti vlastně ukazuje, jak moc používáš rovnoměrnou jízdu, jak zpomaluješ, jak brzdíš a dokonce ti to počítá bonus, kolik kilometrů si ušetřil tou jakoby ekonomickou jízdou. Tady je ten vzhled, ano, tady to je. Tady máme vlastně, nevím proč to není v tom pravém panelu, ale v tom levém to je. Je tady ten klasický, sportovní a potom je tady ten decentní. Všechno ovládám jenom jedním prstem. Jo, a decentní je takový úplně čistý. Takže je tam vyloženě rychlost a hodiny. Podle mě si vymyslí ještě to, že si budeš moct nastavovat třeba styly podle sebe, toho vzhledu toho interiéru, tak to bude úplně dokonale. Potom tady máme záložku služby, tam vidíš různé hlášení, kolik tam máš AdBlue, jaký máš tlak v pneumatikách, chladící kapalinu, hladinu motorového oleje, informace o spotřebě a spoustu dalších věcí. Má to i hlídání jízdních pruhů, což je taky super. Určitě, já třeba to využívám hodně, když jezdím prostě po nocích z mejdanu, tak si to zapnu a jedu a vím, že mám prostě nějaké krytí. Samozřejmě nezachrání tě to, o tom žádná, ale upozorní tě to, když by byl nějaký problém. Tak a teď se pojďme pojít na tu nejšilenější věc, co mě úplně nejvíc na tom autě baví. A celou cestu, co jsem s tím autem jel, tak jsem pořád jenom zkoušel, co to umí. Můj Mercedesy. Co pro vás mohu udělat? Kolik je hodin? 22 hodin 52 minut. Cože? Chápeš to? Můj Mercedesy. Hovořte nyní, prosím. Jaké je počasí? Ve Frenštátě pod Radhoštěm je aktuálně jasnost teplotami okolo 20 stupňů. Chápeš to? Můj Mercedesy. Ano, prosím. Zapnout klimatizaci. Zapínám klimatizaci. Chápeš to? Chápeš to? To je šílené. Já jsem z toho úplně... Pořád jsem nepřišel na spoustu věcí, co to umí, ale... Fakt jsem jel celou dobu a zkoušel jsem už úplně nesmysly. Je to super vychytávka. Můj Mercedesy. Hovořte nyní, prosím. Radio Helax. Můj Mercedesy. Co chcete udělat? Navigovat do Ostrava. Vypočítávám trasu k cíli Ostrava. Není to super? Podle mě nemusíš mít ani holku. Ano, prosím. Zapnout vyhřívání sedadel. Zapínám vyhřívání sedadla. Cože? To je super! Můj Mercedesy? Hovořte nyní, prosím. Jednu šunkovou pizzu se sýrem. Co chcete udělat? Šunkovou pizzu se sýrem. Jak, prosím? Dobře, asi bude lepší mít holku, protože neumí vařit. Ale i tak je to super. Tak asi takhle vypadá nové Ačko. Úplně na první pohled. Nic jsem se neučil, nic jsem neskoušel. Jenom jsem prostě sedl a šel jsem se projet. A to auto je skvělé. Já ho miluju.
Tak jo, takže tohle byla taková krátká recenze o novém Ačku, které mě samotného hrozně zajímalo. Jsem rád, že jsem se mohl díky klukům z Visual Crew s váma o to podělit a jsem hrozně rád za to, že Mercedes Ostrava nám poskytla tenhle nový model Ačka. A já si jdu projet, protože mě čeká ještě celá noc a celý den, kdy s ním můžu jezdit. Takže díky, že jste sledoval tohle video, určitě se těš na další videa a já mizím. Měj se zatím. Čau! Můj Mercedesy? Co chcete udělat? Uvaříš mi tu pizzu? Můj Mercedesy? Co pro vás mohu udělat? Tak aspoň třeba horkou čokoládu nebo kakao, to zvládneš. Co chcete udělat?